Ale brouk už maže. Dneska jdu o půl hodiny později, tak si stěžuje. Božanem! Kočí! Jak se spalo, co? No jo, běž. Díkej. Dneska jsem vám chtěl nahrát něco z domu, ale akorát mi psal kamarád, že potřebuje něco zařídit, takže za chviličku asi skočím do auta, pojedu do Trutnova na otočku a aspoň vám po cestě něco povím. No tak utíkej! No, ukočí! No tak. Tak. Tak já frčím do Trutnova. Trošku nám to tady fičí, protože jsem byl línej očistit přední okno. A samozřejmě i zadní, takže zadní se odmrazí a přední foukám, co to dá. A já jsem měl zase zajímavý komentář, neboli dva, ten druhý spíš už jenom odpovídal na ten první, tak jenom bych v krátkosti zase k tomu něco řekl, ale nechci to dělat v každém desátém videu, jo. Prostě kdo má nějaký pocit, že si žiju na poměry, nebo že si mám skvěle, tak ať prostě na ty videa nekouká, jo. Nebo komu to prostě leží tak strašně na srdci, a moje bídná existence, tak to nesledujte, jo. Bude to prostě nejjednodušší a ušetříme si psaní, já a vy. A já samozřejmě ještě mluvení. Zase tam prostě bylo něco ve smyslu toho, jak se mám skvěle, no, že prostě lidi, co jsou na tom špatně, že nemají Bavoráka a že nemají Samsunga S7. Já samozřejmě taky nemám. Jenom nejdřív tomu autu teda, protože ten člověk zřejmě asi vůbec nesleduje videa, nebo neví, o co jde, tak já jenom abych to vysvětlil. Jelikož jsem si nabil hubu podnikání, tak jsem jich zmiňoval, tak to auto je součást konkurzu a zhruba v únoru mi mělo být odebráno, nebo v březnu. Proč tomu tak nebylo, nevím. Samozřejmě jsem rád, že mám aspoň nějakou možnost se dopravit, i když, jak tam pak psal teda Honza, objektivní názor, i když teda startuju jako třeba teď ráno za pomocí Etheru, což dělám strašně nerad, ale chci vám prostě udělat video. Skoro okolností se mi to zrovna hodí v tom, že byl jsem požádaný, abych něco v Trutnově zařídil. Takže jsem chtěl prostě nastartovat a odjet. Jo. Takže to máme k autu. Nevím teda proč. Samsunga nemám. S7, měl jsem S6 Edge Plus, který jsem si kupoval v roce 2015 a ten jsem poté prodal a koupil jsem si
LG V20, aniž bych cokoliv doplácel. No. Že jsem to prostě takhle vyměnil. No. Samozřejmě, až mi auto seberou, tak videa prostě budu dělat dál v rámci možností. Jo. Hold prostě pojedu vlakem, pojedu autobusem, ale jelikož mám sledující, kteří rádi videa sledují, tak pro ně prostě chci tvořit dál. Nemyslím si, že se má skvěle někdo, komu donese pošťačka 8200 korun, 6000 z toho dá pryč a z těch 2000 korun má zaplatit 3000 korun nájem. A teď by měl asi něco počítat jíst, případně si zaplatit třeba nějaký ty telefonní služby, jo, zaplatit si internet, aby mohl teda ty videa dávat na to YouTube. A nějakou tu drogerii třeba, že jo, mídlo a tak. Vůbec jsem se nechtěl vracet k penězům, jo. Vůbec. Neudělal bych to, ale zřejmě prostě jednou za čas, asi v každém 10. videu, to budu muset zmínit speciálně pro ty, kdo se vždycky podívají akorát na první nebo na druhý video a začnou mě tam soudit. Strašně super a objektivní komentář byl od Honzy. Ten doporučuju. Tam je vidět, že ten člověk to má v hlavě těžce srovnaný. Protože tam objektivně prostě napsal, jak si věci mají. Jo. Napsal tam o tom autě, napsal tam o tom telefonu, napsal tam prostě o tom, jestli mi má fakt jako někdo něco závidět. A ano, skutečně nevím, proč si to v komentářích jako převracel. Teď nemyslím Honzu, ale autora toho komentáře, za který jsem tam samozřejmě poděkoval. A díky němu mám aspoň prostě zase námět na nějaký kecání. Nevím, proč bylo potřeba to překrucovat. Já jsem v tom včerejším videu, pokud vím, řekl, že ten nějaký článek nebo dokument o mně byl více než zajímavý, ale pouze z důvodu toho, aby lidi viděli, jak si člověk může dosrat život. Jako se to povedlo mně, jo. A ano, zhruba z 95% je to chyba moje. Ať už jde o úraz, ať už jde o finanční stránku, ať už jde o pád v tom podnikání, je to prostě drtivou většinou moje chyba, jo. A já jsem nikdy neříkal nic jiného. A pak mě prostě štve, když vždycky má někdo potřebu to prostě překroutit, jo. To, co já jsem nikdy neřekl, jo. Nebo že brečím, jo. Dobrý. Tak ukažte mě v posledních videích, kde bych prostě řekl: lidi, já se mám špatně. Jako proč? Já jsem rád za to, že mám kde bejt, že mám prostě zatím střechu nad hlavou, jsem rád, že mám teplo. Vy sami vidíte třeba strašnou důležitost o Vánocích, jo. Jako proč? Je pro vás opravdu důležitý 24. půlnocí prostě, nebo 23. půlnocí to odstartovat a teď jedem, dárky dáváme si. Jako proč? Já nevím, my si třeba s našima po celý rok, máma řekne, tady jsem mi koupila tričko, jo. Nebo já řeknu, hele,
tady si mi kopl kryt, na který čekáš třeba, jo, nebo čekáš, který bys chtěla, koupil jsem ti tvrzený sklo na telefon, prostě takové drobnosti, to funguje po celý rok, jo, a já vás taky neobviním z toho, že se můžete prostě zbláznit z Vánoc a prostě máte to nastavený jinak, tak to jinak děláte, jo. U nás prostě Vánoce jsem já zničil v podstatě svým podnikáním. Jsou v háji z toho důvodu, že mi prostě naši chtěli pomoct a pomáhají mi neustále každý měsíc, za což, jak jsem zmiňoval mnohokrát a oni to i vědí, za což jsem strašně vděčnej, jo. A když prostě nebudeme sedět u nějaký hromady zabalených věcí, tak i tak jsme se prostě navečeřeli, povídali jsme si. Jako já s bráchou máme úžasný rodiče, jo. A to si myslím, že má málo kdo. Druhý by prostě nad váma zlomili hůl, dělej si, co chceš. A prostě nám se vždycky rodiče snažili pomoct, jak jen to šlo. A říkám, jako mnohokrát jsem ve videích už vysvětloval, jak je to s financema. Nechci to prostě opakovat, nechci se k tomu vracet, nechci už o tom mluvit, prostě já žiju, nějakým způsobem se mi prostě daří prostě přebejvat, nějakým způsobem se mi daří vycházet a i to všecko pytlíkovat s tou kamarádkou, která mi neskutečně pomohla. A jestli má prostě potřebu někdo do mě pořád šít, nebo já nevím, tak ať normálně napíše, můžeme se sejít někde na kafi a můžeme to fakt probrat, jo, jestli má teda něco na srdci. A mě to nevadí, já už jsem to říkal fakt několikrát, jo, že klidně můžem se prostě jako takhle domluvit a můžem probrat nějaký věci. Já jsem si prostě jenom myslel, jo, že by to bylo třeba poučný, jo, kdyby někdo třeba řekl, lidi, tady se podívejte na příklad, jak by to prostě v životě dopadlo. Nemělo. A dobře tam Honza napsal i to, a to je pravda, že já prostě, jak jsem byl zvyklý na ten neustálej pohyb a na nějakou činnost, jo, ještě jsem byl zdravej, už jsem lítal kolem motorek, jo, garáž, hodně jsem pracoval, jo, měl jsem 2-3 zaměstnání nebo 2-3 činnosti, tak mě to jakoby chybí. Takže když mi někdo zavolá, hele, nedojel bys tamhle, tak já to strašně rád zařídím, jo. Máte z toho video, vy? Z té cesty, pokud vás to zajímá. Já se vrátím trošku vyměněný člověk, protože fakt mě to prostě neskutečně pomůže tohleto. Vždycky když vypadnu prostě z baráku a ze své mizérie, že bych tam někde fňukal, jo, jaký prostě mám celý den bolesti, brečel nad rozlitým mlíkem, tak se prostě zbalím, někam zmizím, přijdu na jiné myšlenky, potkám lidi, komunikuju s lidma. Jako ono, když člověk prostě žije sám, tak opravdu moc jako legrace si neužijete a
Samozřejmě já mám nějakou činnost i doma, protože spousta lidí po mně chce něco někdy najít levně, jo, a takže pomáhám jako, jak se dá. Teď třeba pán, nebudu říkat město, prostě ze středních Čech, pán mi napsal, že mají 14letou vnučku a že by chtěla, že má prostě idol, který jakoby je hudebníkem, mikinu, náramky, triko, všecko jsem poscháněl, jo. On je třeba ještě poslal odkazy, říkal, hele, tady jsem to našel, a já říkám, neblázněte, to vás prostě vyjde, tady vidíte, že mají strašně napálený poštovní, takže jsem to našel jinde ve světě, ušetřil jsem jim 700 korun na všem, já jsem z toho hroznou radost, oni mi prostě poděkovali, poslali mi za to na účet, abych to nakoupil o několik 10 korun navíc, takže spokojení jsme byli všichni a já jsem si zase prostě společnosti splatil kousek svého dluhu. Jo, a jak jsem říkal, prostě to, co dělám, dělám všecko pro vás, protože jsou lidi i ze soukromé komunikace, se kterýma prostě si píčeme, který opravdu mi píčou třeba, hele, dobrý video, jo, super video, udělej tohle takhle, tohle vylaď, jo, tohle nedělej takhle, a prostě normálně spolu, kam jedeš, tyhle, normálně spolu prostě to probereme. Vím, že jsou prostě lidi, kteří to sledujou. Až mi napíše poslední člověk, který bude tyhle videa sledovat, že tam bude prostě jeden odběratel, a ten až mi napíše, hele, Rochu, vykašlí se na to, to prostě nestojí za nic. Tak pak končím, jo. Ale pokud tam budou... teda moc nepochopil, ale pokud tam budou dva odběratelé a budu vidět, že to prostě kladně hodnotěj, nebo mi napíšou, že dobrý, někdo třeba napíše, hele, včera to tam bylo předevčírem, tyhle pevnosti prostě u nás vůbec nejsou, to je prostě super, jo, nikdy jsem to neviděl, měl jsem z toho velkou radost, jo, a zároveň jsem moc nechápal, kde a proč jsem vychytal prostě u, já nevím, 12 nebo 17 minutového videa, kde ukazuju pevnosti, kde jsem prostě vychytal 5 dislikeů, jo, že se to prostě 5 lidem nelíbí, nebo no, kdyby se to někomu nelíbilo, tak nedává dislike, že jo, to spíš prostě si nechá pro sebe, jo, hnus nebo tohle. Ale tam si myslím, že je spíš nějaká osobní zášť. Nebo nevím prostě, proč dislike. Chápu, může být dislike u videa, kde něco říkám. Můj názor je prostě celá debilní. To chápu. Ale jako u videa, kde ukazuju pevnosti a kde jsem si prostě udělal někde 6-kilometrový okruh po ránu, abych to natočil pro vás a nafotil. Nevím, no. Ale říkám, neřeším to. Jsem prostě pořád rád za to, že se tam najdou takový, kterým se to líbí. Střih. Je mi naprosto jasný, že nikdy se nemůžu zavděčit všem, jak tam psal Honza. Vždycky prostě budou rejpalové. Ale dobrý, tak když se vám teda video nelíbí, Několikrát jsem vás i vyzýval, tak napište, pokud teda máte něco, co byste chtěli buď vidět, anebo napište, Rochu, tohle děláš blbě, to
prostě udělej to takhle. A já se těma radama prostě řídím. Když si mi tam někdo napsal, prosím tě, neříkej čau, lidi si jak Babiš, jo, nebo... Tak snažím se, když opravdu na to nezapomenu, tak vás samozřejmě přivítat jinak. No. Asi tolik, no, prostě k tomu komentáři. Samozřejmě mě to trošku mrzí, ale mě nevadí konstruktivní kritika, jo. Ale mě prostě vadí, když pořád někdo píše něco, co já nedělám, jo. O tom, jak jsem to samozřejmě dopracoval, tak to vidí všichni. Nemám problém o tom mluvit, aby prostě někdo další neudělal podobnou nebo podobný kraviny. Říkám, moje chyba, a ne, to už se asi dostával už hrozně daleko. Paní, to trvalo chvíličku díl, než si to zapálilo, ale budíš. Jo, není zač. Beru komentáře od Honzy, od Duboše, od dalších, který to tam prostě napíšou objektivně, který mi píšou nejenom nějakou chválu, ale který píšou prostě i nějakou svoji kritiku k tomu, co vidějí nebo co já dělám. To prostě beru a nemám s tím sebemenší problém. To je super, protože člověk se pořád učí. Zachráp. To bychom měli zařízeno. Teďka si ještě sjedu do Teska. Protože jsem si chtěl dát čaj, nemám normální pytlík, mlíko nemám, to bych si potřeboval koupit mlíko, se takhle hodí, když mě naši něco donesou, třeba cukrovíčko, a já pak nemám ani čaj. Kafe si musím koupit. Ještě takovej ten na záchod, ten pičifuk. Tam už mám taky na dně. A pod jsou zase pár drobností, no. Já prostě beru názor, kam jedeš, pro boha. Já prostě beru názor, když mi někdo napíše. Ty, co děláš? Nebo když někdo komentuje stylem, jako to dělá prostě Honza, jako to dělá Luboš, jako to dělají ostatní normální, rozumní lidi, který komentují prostě tak, jak to je, pravdou. Objektivně,
napíšou, jo, Hroch to prostě v životě posral, jestli jste si toho nevšimli, tak prostě snaží se pro nás dělat videa, aby prostě doma nescvoknul, jo. Jako ono, teď nevím ani s kým jsem si o tom psal, myslím si, že dokonce s Balkincem, který se přidal k nám teďka do té skupiny facebookový Mikeš není pán a nikdy nebude dvě, tak s tím jsem si nějak dopisoval a když si dáte nome na YouTube Balkins, tak uvidíte, že on dělá nějaký pořad zkouška. Není to úplně neznámý člověk, jo. A ten mi dokonce psal, že na moje videa dříve koukal, že mu prý trochu připomínám Izera, tak jsem se trošku pobavil, jo. A jako normálně mi tam psal, že ani netušil, a ono to z videa nepoznáte, že jo, tak když jedu prostě v autě, nebo když jdu třeba po venku a mám ruku v kapse, tak nepoznáte, že se prostě vláčím s rukou, jo. Já jsem říkal, budíš, jo, jsou prostě lidi, který, a to je, to každý ví, že jsou na tom lidi prostě mnohem hůř, že já si ještě můžu pískat, jo, že jsou lidi, co nemají nohy, jo, nebo jednu nohu, když já nemít nohu, tak to už dávno lítám na mašině, protože prostě spíš ty ruce na tu mašinu, no. A, ale říkám, mě užírá daleko víc, než prostě nehybná ruka, tak mě užírají ty bolesti, no. A přesně jak to psal Honza. Málo kdo si to dovede představit, jo, že, nebo jaký to je, a já se ještě s tím letím, prostě potácím někde po lese a prostě dělám vám videa, snažím se něco tvořit, přitom prostě kdekdo normální by s tím letím už letěl někde na pohotovost a tím píchnul morfin, že se z toho může prostě posrat. Takhle to prostě mám. Úplně normálně mi ta bolest připomíná časy, jako když jsem se tenkrát ve fabrice, jsem si pořezal ruku, docela ošklivě, a takhle mě to bolelo, jo. Říkám, tyfo, jsem moje, tak byl hotový. Tak tohle mám furt takhle prostě, jo, jako když máte prostě poraněnou, furt mě pulzuje v té ruce, jo, to víte, když se pořežete, tak vám v tom cuká, tak mě to dělá 8 let, no. Právě proto se chci dokopat k té operaci, která samozřejmě není zaručená, a zase to hlavně kvůli těm práškům, kterýma se nadspávám, protože co si budem povídat, jako ono jíst opiáty dvakrát denně, to není žádná legrace. Když mi zastaví teďka policie, daj mi prostě nalízat, tak já jsem samozřejmě pozitivní drogově, a zase vytáhnu z kapsy průkazku, že jo, řidiče s opiáty. No a takže říkám tohle, strašně moc nad tím přemýšlím, že do toho bych prostě měl jít, no. Prostě tady není zbyt, jo. A protože fakt nedovedu si představit, kde budu s těma práškama za dalších 8 let, jo, to prostě budu mít zelenina. To kde to bylo? Jo, už vím. To byl ten francouzský film, že jo, Držubu. Zelenina. Zase stojím jak lívanec.
Myslím si, že dneska tam by asi narváno, že? Lidi si ladějí na Silvestr. Jdem. Řešeno. Roh pokoupil. Akorát je tam teda dost lidí, no. Už to asi laděj opravdu na ten Silvestr. Myslím, že tento víkend půjde nahoru prodej alkoholu. Docela razantně. Ohňostrojů a petard. I když já osobně teda bych nic takového nebouchal, protože strašně tím trpí ty zvířata, jo, jak oni mají ten sluch citlivější. Že ta naše kočka je mimo civilizaci. Asi zaleze do pelechu. A vyleze až v novým roce. Jako je to hrozný, no. Člověk si koupí tyjo, několik položek v dnešní době a jdete do samoobsluhy nebo jinam a necháte tam několik stovek, tyjo. A ještě tam psal Honza dobře v komentáři, musím říct. Jak hroch shání elektroniku levněji. To se mě opravdu kolikrát podaří husarský kousek a když někdo shání objektiv na fotoaparát a v Čechách stojí třeba 35 tisíc, tak já mu holme seženu třeba za 20. Novej, dva roky záruka. Včera jsem si dopisoval s jedním z vás, dlouho jsme si dopisovali, do pozdních hodin večerních, respektive s jednou z vás. Už si nějakou chvilku dopisujeme. Ona se teď na to dívá, přemýšlí, jestli to je ona nebo ne. Tak jsem z toho měl takovou opravdu radost, že i když z toho YouTube prostě nejsou nějaký, jo, částky horentní nebo sumy,
tak tohle všecko, ta přidaná hodnota je prostě super, jo. Tím, že poznám lidi z vás, jo, z několika jsem se doma sešel, z několika jsme někam zašli a tak, prostě super, jo, dává mi to prostě samý super věci, musím říct, to natáčení. A že prostě někdy to někomu z vás nesedne, tak zkuste třeba jiný kanál, já nikoho nedržím. Já se prostě snažím, seč mi síly stačí, a i ta osoba, se kterou jsme si právě dopisovali, tak to mi taky vždycky jako píše prostě věci na rovinu, objektivně tak, jak jsou. A zrovna díky ní a díky i několika ostatním z vás poznám, jestli ty videa jsou opravdu tak blbý, nebo za sebe nikdy nechtěl dělat nějakou star, protože to ani nejsem, a do jmenovaného youtubera Kovyho mám obrovský ten vlak, jak je vidět, mám obrovský krok ještě světelnej spíš, ale já nejsem ani youtuber, já jsem nic takové netvrdil nikdy, že bych byl. Ale já jsem se prostě chtěl s vámi nějakým způsobem spojit, tak jsem využil tohoto YouTube. Funguje to. Říkám, já nejsem jako žádný youtuber, protože nemám tu správnou kulometnou mluvu. A prostě se s náma bavím tak, jak mi to přijde na jazyk. To je tady někdo asi hrozně nedočkavej, ale hrozně. Přiletěl, tyjo, jak blázen. Jo, a ukazuju prostě nějaký to naše okolí. Komu to nevoní jako dveře jsou z obou stran. Barva na té oktávce, taková ta modrá metalíza. S tou oktávkou se jako rozvášnil, ty na to šláp. Samozřejmě jdu z Teska a říkám, nekoupil jsem si mlíko. Že mlíko nemám. To je ta moje kebule. Vždycky na něco myslím. Pak jdu s polovinou věcí.
A jak oni to mají šikovně vymyšlený, co? V tom, v těch krámech. Jak vždycky dávají do polohy vašich očí, dávají, že jo, ty drahé věci. A já vždycky beru, že jo, úplně dole, ty nejlevnější. No, nedělám to teda s toaletním papírem, jo, protože jako vytírací zadek šmirgl papírem, to mě nějako nevyhovuje moc. Takže tam jako si vždycky vemu trošku lepší kvalitu, nějaký ten vícevrstvý měkej, jo. Ale co se týče třeba toho závěsu na záchod, tam prostě vždycky koukám, aby tam byly třeba, no, nejlépe tři celkem. A když to stojí třeba 40 korun, tak je to úplně super. Nemusím mít jako nějaký zrovna důck, brev za jednou takovou cenu. A vždycky si prostě kupuju ty nejlevnější alternativy. Samozřejmě ne hnusy, jo, to jako když musí to taky nějakým způsobem posloužit podobně. Samozřejmě, když si půjdu koupit jogurt, tak si nekoupím úplně nějaký ten nejhnusnější, že jo? Jenom protože stojí prostě 3 koruny. Ale asi zase budu muset najet na nějakou tady tu tvarohovou stravu, protože teď jak se pořád spuju jenom sladkým, jo, to je sami cukrový, sama majonéza, pečený a fritovaný, tak se mě zase docela dost vážně ozval včera žaludek podvečer. Tyjo, no nevím, co to jako má bejt. Pokládám, že žaludek není dole tam, co je břicho, ale že je tady, že jo, tak je kříž. Tam někde, tak mě tam včera zas tak tlačilo v podvečer, že jsem fakt, jo, říkal, tak já nevím, jestli už tohle je jako infarkt, nebo, ale že jo, posledně, jak jsem šlapal, na co čekáš? Co je? Ale posledně, jak jsem šlapal, že jo, přece v té nemocnici, tak jsem byl na vyšetření se srdcem. Má ten autobus nějaký ve smrti, nebo co? Tak tam přece přišli na to, že to není od srdce, no, že to prostě zlobí žaludek. Takže já se prostě budu muset asi přestat spát. Nic jste neviděli. A to jsem měl odměnu za to šmajdání, že jo, po lese. Musím tak něco dopřát. No. A budu muset prostě zas asi taky to přemýšlet, no. Čím saládu. Ty lesy, jak jsou krásně bílí. A zrovna včera u mě byl Zdenda, seděli jsme, kecali jsme, dali jsme kávu a jsem si říkal, tyjo, že jediný z alkoholu, co bych asi ochutnal a na co mám dobrý vzpomínky, to je Baileys. Mě jako tak jako fakt chutnalo. To bylo takový
Ňam, ňam. Babies. A pak třeba zase špatný vzpomínky mám na alkohol typu absint, stroh, hrozný. Tam moje pošlete panáka a točí se s váma celý svět. Ale že by to byl Jirka? Je to Jirka. Můj kamarád drahý ze Chvalče, kterém jsem vám taky už několikrát říkal. Na motorkách, co jsme se najezdili, a pořád tak nějak to svoje kamarádství spolu táhneme. Člověk, který by kvůli vám vstal týho o půlnoci a prostě pomohl vám, jak je to v jeho silách, skoro okolností i naši, jak měli tu nehodu, tak první mě napadlo zavolat jemu, a i když prostě spal po noční, tak tam za 10 minut přijel. Jo, opravdu, vždycky, když mám nějaký jakože aua, tak je jeden z těch několika málo, kterým píšu nebo volá. Bezetku. Stříhnem to. No něco malonko nám tady nachumelilo, jak vidíte. Takže je to přece jenom zase trošku veselější, ty stromy. Když je to úplně hnědý. Jako je to zajímavý. Už jsem si říkal, že na to startování mám fígl. Protože jsem vždycky skočil do auta. Hele, a dal jsem doma, otočil jsem klíček, dal jsem nažavit, vypnul klíček. Otočil, nažavit, vypnul, otočil, nažavit, startoval. A chytlo to, jo. Ale teď zas prostě mě to zlobí. Je krásný ty auta, ty E39. Teďka jel nějaký kolegáček. Myslím si, že tohle auto se fakt povedlo. Má to v sobě takovou tu klasiku toho Bavoráku. Já jsem za těch 5 let s ním najezdil. Teď to má najeto 400 tisíc. 328 a kupoval jsem ho, když to mělo 278, takže jsem najezdil asi 122 tisíc kilometrů zhruba. A na tohle auto, na tady ten 3 litr od Bavoráku, 400 tisíc. To je tak pořádně zajetý. Pomaličku končit video. Tak já zase všem děkuju za sledování a už budete mít příště asi pocit, že mi musíte psát něco o breku, tak nejdřív napište normálně do soukromé zprávy. Máte na to Facebook, ten Roh Channel. Fotky máte.
zajímavý na Instagramu, taky Hroch Channel. A nejdřív jenom napište a můžeme klidně něco vykomunikovat spolu, jo. Ale myslím si, že je fakt zbytečný na někoho, kdo se vám prostě snaží tvořit nějaký obsah, prostě nějakým způsobem pořád útočit, jo. Já to samozřejmě dělám pro sebe taky, že tady šmajdám po lese, protože mi ten pohyb udělá jině dobře, ale zrovna tak můžu ležet na gauči, že jo. Takže jako opravdu, no a na gauči ne, já žádný nemám, ale vždycky je potřeba zkouknout těch videí třeba víc a nebo jestli nebe něco jasného, prostě napište, vy se neptáte, vy nepíčete, pak prostě vznikají ty polovičaté informace. Nic, mějte se hezky a říkám, koho to baví, můžeme si zase vidět dalšího. Čau.